V malé scéně v Ústí nad Orlicí se konal 14. ročník Mezinárodního festivalu outdoorových filmů. Během 5 dnů měli možnost diváci shlédnout desítky filmů. Slavnostního zahájení se ujala Lenka Janišová společně se starostou města Petrem Hájkem a ředitelem festivalu Jiřím Kráčalíkem, který se v zápětí chopil mikrofonu a představil svůj film z oblasti pětitisícového pohoří v Tádžikistánu. Zaplněné hlediště slyšelo živý výklad autora přímo v průběhu filmu. Festival, který se koná na dalších 50 místech České republiky a Slovenska, přinesl do Ústí nad Orlicí během 5 dnů svého konání na desítky filmů. K vidění byly například cestopisy, horolezectví nebo vodní a extrémní sporty.